Ahoj všichni, tak v Praze máme dneska zase úplně nádherně a já vyrážím na Umprum, na přehlídku Iconic Recyclation, což je přehlídka studentů ateliéru designu oděvu a obuvi. Ten vlastně ateliér je pod zaštitou Liběny Rochové, jak určitě víte, a tentokrát pro projekt na 2015 dostali každý student vlastně kousek... Auta? Dostali každý student kousek z kolekce obrovského jména, obrovského designéra a měli se jim inspirovat a vytvořit každý, nevím, aut, a vytvořit každý tři modely, vlastně tři kusy oblečení, které by reprezentovaly jak identitu té značky, kterou se inspirovali, tak vlastně jejich vizi jako návrhářů a ještě k tomu měli udělat jeden doplněk. Takže já jsem moc zvědavá, děkuji za pozvání Ině, kterou vám taky určitě natočím, až se s ní potkám. A uvidíme, jaký to bude. Dobrý den, that's the only word, two words I can say in Czech, so sorry. First of all, I would like to express my deep respect and adoration that the students agreed on an experiment, which as far as I know and recently checked at different international fashion schools, had never done before. So what was the challenge for the students? To redesign Chambre Gautier, Saint Laurent, Helmut Lang, Prada, etc., etc., in the same spirit of becoming a new icon and of being new, but you know, respect the DNA which a designer had and still has. Už jsem doma po přehlídce, která byla úplně nádherná. Jak jsem říkala, byla to přehlídka studentů ateliéru designu oděvu a obuvy pod vedením Liběny Rochové. A jsou tam opravdu neskutečný talenty. Myslím si, že se máme v české módě opravdu na co těšit. A jejich úkolem bylo vlastně každý z nich se nechal inspirovat jedním kouskem z kolekce nějakého známého designéra a měl vlastně se inspirovat, jako kdyby on byl novým designérem téhle z té značky a vymyslet vlastně tři kousky, do kterých zakomponoval jak DNA té značky, tak i svůj takový pohled toho designéra. A bylo to opravdu neskutečný, jak strašně krásné věci a strašně i jako technicky provedený skvělý věci vlastně dokázali vytvořit. A jak říkala patronka toho celého projektu, je to
vlastně věc, která je naučí připravit se na takovouhle reálnou práci, protože se opravdu může stát, že je někdo vlastně osloví, aby se stali designérem nějaké velké společnosti a musí se naučit respektovat jak vlastně to dědictví a ten styl té společnosti, tak svůj takový hlas toho designéra. No bylo to super. Moc děkuji za pozvání Ině z blogu Inatina. A po té dnešní módní přehlídce jsem šla ještě na natáčení spotu pro L'Oréal s Celeste Buckingham. Nemůžu úplně říct, o čem to natáčení bylo, na co to bylo, ale bude z toho video společně i s rozhovorem se Celeste, který ale dám na YouTube až někdy kolem dubna, protože v tu dobu teprve bude vycházet ten reklamní spot a do té doby nemůžu bohužel nic prozradit, ale máte se na co těšit. No a teďka jsem doma a chystám se ještě, jsou asi 4:03, a chystám se ještě jet do Olympusu, kde mám na recepci k vyzvednutí věci taštičky pro vás, a který přijdete na nedělní workshop. A jsou v něm překvapení a pro vítězky soutěže, kterou budeme zase pořádat. My vlastně už minule jsme dělali soutěž v praktické části, že kdo to zvládnul nejlíp, tak vyhrál dáreček od Zootu a od Olympusu. Tak tentokrát to budou fakt super ceny. Už se na to moc těším a těším se na vás v neděli. A ještě bych vám chtěla ukázat, co jsem měla dneska na sobě. Takže, nevím, jak to můžu nejlíp ukázat. Mám takovýhle kabátek z SheInside, tuším. Jestli je z Romwe, tak je to taky dost možný a omlouvám se, že teďka nevím přesně, ale myslím si, že je z SheInside. Potom takovýhle tričko, takový jako svetříko tričko z Reserved. A kalhoty z New Yorku. Strašně dlouho jsem scháněla takovýhle vlastně legínovitý, který by vypadal jako kožený kalhoty. A překvapilo mě, že takhle z New Yorku mi fakt sedí. Jsou fakt úplně krásně úzký, dlouhý, fakt skoro až, no vlastně pod kotníky, jenom teďka je to zvedlý. Ponožky jsou z H&M, kdyby to někoho zajímalo. Ale většina kalhot, co já mám, jsou mi prostě strašně krátký. A tyhle ty konečně jsou dlouhý úplně akorát. Takže jsem z nich nadšená. A já vyrazím, než bude úplně pozdě. To mi myslím zabere tak hodinku a půl a pak mám od 6 trénink. Tak uvidím, jestli ještě něco natočím. A kdyby ne, tak se mějte krásně a uvidíme se zase u dalšího videa. Ahoj!